No, Františku, jak pak se ti líbila štěňátka? Krásná štěňátka to byla. No a víš, čí to byla štěňátka? To nevím. Tak to byly děti zlatého retrievera. Aha. Pojď ke mně, pojď. No. Já ti teď něco ukážu. Ukáž. Podívej. To jsou broučci, vy. Správně, to jsou svatojánčtí broučci. To A jsou víš, ti, proč co v jsem noci lítají, viď, po lese. po lese a svítí? A víš, proč jsem si je právě dneska pozvala do kouzelné školky? To nevím, Magdo. No, protože právě dneska bude svatojánská noc. A to znamená, že poprvé svatojánští broučci vyletí a budou lidem svítit. Svatojánská noc. To jsem slyšel, to je noc před svátkem svatého Jana, kdy se děje spousta kouzel. Třeba například Máry, pok. No, Františku, co to máš? No to je přece zlaté kapradí. To je rostlinka, která roste v lese jednu noc v roce a to právě dneska. Máš pravdu. Já jsem dokonce slyšela, že má kouzelnou moc otevírat všechny poklady světa. Tak se to aspoň říká ve starých bájích a pověstech. Františku, a když už máš to zlaté kapradí, nemohlo by nám vyčarovat třeba nějakou pohádku? Já to teda zkusím. Kapradí, vyčaruj prosím, seriál Kouzelná hora. Pohádka se jmenuje Princezna Panda. Česká televize uvádí australský seriál Kouzelná hora. Princezna Panda. Jakmile vběhnu na jeviště, mám říct dobrý den, želvičko? Nejsem želvička, jsem skřítek, nevidíš? Skřítek? Tohle je dějství, ve kterém skřítek prince zajme a zastrašuje ho. Ne. Pomoc, skřítek, bojím se, Musíš se jako bát a vypadat vystrašeně. Pomoc, skřítek, já se bojím, pomoc, skřítek, bojím se, skřítek, bojím se. Děje? Co se stalo? Co pak se stalo? Ty se vážně bál, viď, Víčku? Čeho se bál? No, skřítka. Skřítka kde, že? Je v naší hře, ty popleto. Zkoušíme ji. Svím se kouká. No, pokud budeš, až to naskoušíme, Jistě, dělat obecenstvo. budu, jsou lístky k mání. Zajisté. A teď, kde jsme přestali? U strašlivé bouře. No, ty zvuky bych mohl dělat já, poslouchněte si to. Dobrý den. Dobrý. Co se tu děje? A jak to, že máš na hlavě korunu? Hraju v naší hře prince. Ve hře? Můžeš být dnes večer obecenstvo. Nechci být obecenstvo, chci taky hrát. Budu princezna. V téhle hře princezna není. Ale měla by být. Všechny lepší hry jsou s princeznami. Máme jen jednu korunu. Ať je princezna, budu radši ošklivý skřítek. Aha, ano. Tak ať Dobře. uděláme z prince princeznu. Ale musíš to naskoušet, Pando. No ano, jistě. Zkoušení mě už nebaví. Večer je představení. Musíme zkoušet, dokud to nebude dokonalé. No, já vím. Tak ještě jednou. Byla kdysi jedna princezna. Díky. Jsem krasavice, prince. Pando, co to děláš? No samozřejmě zpívám. Tohle není hra o zpívající princezně. Ale to jste mi neřekli.
Dobře, bude to zpívající princezna. Není zač. Jednoho slunečného dne si zpívající princezna vyšla do lesa. Co to je? Ty hrozné zvuky bouře zatím ještě ne, Dráčku. Teď je slunečný den. Cvrliky, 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 Je slunečný den v lese. Lvíčku, kazíš mi rolíčku, stop. Vidíš, teď ještě ne. No, ano, ticho. Já jsem to nezvládnu. Je slunečný den v lese. Jsem prostě veselý, chodím si tu po louce a koukám se na princeznu. Tohle je hra o zpívající princezně a ne o Dráčkovi, který vydává hloupé zvuky. Zvuky lesa dělám jenom, no zvuky lesa a louky, tak promiňte. Dráčku, co to vlastně No zvuky děláš? lesa za hezkého počasí. Hezkého, jen trošku moc hlasitého. Dobře, tak, Tak tedy k věci. V tom vyskočil z lesa ošklivý skřítek. Lvíčku, jsi na řadě, Lvíčku, tvůj výstup. Co? Jsem ošklivý skřítek. Ne, co jsem mi udělal? Pando, nestalo se ti nic. Probuď se, Pando. Slyší Je nás? ti něco? Ošklivý skřítek princeznu omamil. Moje vina, byl jsem moc ošklivý. Ona to jen hrála, Lvíčku. Večer musíš být ještě ošklivější, pojď. Musíme toho ještě spoustu nazkoušet. Krásné. Teď už to půjde na ostro? Ano. Promiňte, rád bych si zakoupil lístek na... Jak se ta hra vlastně jmenuje? Princezna Panda. Úžasné. Schovala jsem vám nejlepší místo, pane. A kdy pak začneme? Až se obecenstvo usadí. To je nejlepší místo v divadle. To jsem nadšený. Usedněte, prosím. Představení začíná. Byla jednou jedna princezna. Děkuji vám. Jsem krasavice. Žila na krásném hradě. Dráčku. Žijí na nádherném hradě. Jednoho dne jí v lese potkal ošklivý skřítek. Ošklivý skřítek. Jsem zvědavá, kdy už se ten ošklivý skřítek zjeví. To člověk nikdy neví. Lvíčku, si na řadě. Skřítek je tak ošklivý. Co když to zkazím? Vrcholný výstup. Co, já se bojím, Skřítek je tak divný, já mám trému. až se člověk diví. Kde pak je ten skřítek? Princezno, pozor, za tebou! A co? Dobře, omdlela nám princezna, bravo! Máte ten dojem? Děkuji vám. Děkuji. Bylo to úžasné, nádherné. A zase nádherně Končit s tím omámením. Ošklivý skřítek princeznu svázal, vzal jí korunu a odběhl s ní do hradu. Jak si já ubohal, přijdu na nějakou tu korunu. Nastalo temno a lesem řádila divá bouře. Dráčku, odnáší mi to kosti. Dráčku, uber tu bouřku, Pando, hraj dál. Co pak mohu vystupovat bez kostýmu? Hra musí pokračovat. Zastavte bouři. Ošklivý skřítek mezi tím opanoval hrad. Teď tam jdu. Jakou mám narážku? Teď mluv. A já to asi nemám být. Opanoval jsem princeznin hrad. Princezna pátrala po ošklivém skřítkovi. Pátrám po ošklivém skřítku.
až ošklivý skřítek usne a vyslovila kouzelnou formuli. Abrakadabra. Jistě, vždyť vím, abrakadabra. No, buď mi přítelem, aby divadlo dobře dopadlo. Když skřítka probudila, choval se přátelsky. Až tak moc ne. Konec. A krásná princezna pak šťastně žila. Konec. A skřítek byl věrným přítelem. Ano, a do jejich hradu je jednou přišel navštívit dráček. Konec. A krásná princezna zažila ještě mnoho Tak dobrá. A krásná pohádka, prima princezno, prima skřítku, bravo, vypravěčko, úžas. Želvičko, napiš hned zase další hru, ano? Želvičko. Ano, želvičko, napiš. Napiš, ano. Příští hra se bude jmenovat Princezna Želvička a převezmu v ní všechny Hrát role. krále. Holka Modrooká nesedávej u potoka, holka, modrooká nesedávej kam. Já ještě nějakou, Magdo. Ne, Františku, dneska už musíme končit. Ale jestli ty chudá. chceš hrát, No. tak se podívej třeba v neděli ráno na žirafu. Ano, to je nápad. Písnička se zpívá, pohádka se povídá a kdo se rád dívá, hezké věci uhlídá. Holka modrooká nesedávej u potoka, holka modrooká nesedávej tam. Nejenom básničky a písničky, ale taky pohádky, hádanky a obrázky. To všechno čeká na vás nejmenší každou neděli ráno v 7:30 v Žirafě. Tak ahoj Mějte se fanfárově. a uvidíme se celé léto. Pa, pa.